Čau, já jsem Seneček11 z GameKeeper.cz a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Assassin's Creed Syndicate. V minulém díle jste viděli. Dobrý no, tak teďka si zavoláme tři. Jo takhle. OK, namíříme to tady a hodíme to tím pádem i na něj, ale to vůbec nevadí. Tak, ale teď jsme nenápadní úplně, takže můžeme úplně, co, kam ho to? Ten tady odzbrojování je fakt divný, tak tam asi jako nám to nepomůže zřejmě. A dokonce už tam teďko na něj nemůžeme vlézt, to je taky super věc navíc. Je to tam trošičku stísněný, ale v pohodě. Jo takhle, hej, tak to je docela štěstí s těma cihlama, že nějaká nespadla tou kratší hra, tou kratší plochou, nebo kratší. Tou prostě plochou, která má menší obsah. OK, řekněme to matematicky. Oj, watch it. Beg pardon, sir. Oi, come back here, you filthy dipper! To je prostě typický fazanský. To je už několikátý díl, kde hned někoho okradli. Ale že jsme přijeli do Londýna a hned nás tam někdo okrade, to je fakt super, no. Zalezem tam rychle dovnitř a ona nám skončí dalo. By bylo dobrý, kdybyste tam mohli nějak posunout, ona by se vysekala. To bylo hodně dobrý, jo. Vzhledem k tomu, že předchozí dva díly měly opravdu fakt velký úspěch, za což jsem moc rád. Myslím, že první díl má snad už přes 10 000 zhlédnutí, což je na Assassin's Creed opravdu hodně, protože to není zase jakoby žánr hry, který by byl tolik rozšířený na našem kanále. Je fakt, že jsem předtím natáčel i dva díly z Assassin's Creed, ale ty celkově nebyly tolik sledovaný, ale teď tohle zatím vypadá, že by to mohlo mít úspěch. Takže jsem si řekl, ano, oficiálně už Assassin's Creed Syndicate je další série. Takže tohle z toho bude vycházet pravidelně, prostě teda ne podle nějakého určitého řádu. To je znova tady to skákání. OK, tak jo, tak skočíme dolů, nevadí. Tak jo, skočíme se dolů teda, dobře. Skákej, jasně. Hohoho. Skok důvěry, to se musí. Naštěstí se záhadně trefil. Jí to asi nepřekazíme, i když bych rád. Jakože bych tam skočil třeba nějak. Smůla, no, škoda. No každopádně, celkem jsem rád, že se vám líbí tadyhle ta hra a ta série a že vás to baví stejně jako mě. Takže v tom rozhodně budeme pokračovat a odteď je to již opravdu série. Sice tím pádem budu mít těch sérií, pokud se nepletu, 9 myslím, že, což je zase trošku víc, než jsem měl, ale to nevadí. Asi nějak zvládne. Jasně no, to se mi nechce tady číst ty titulky, OK. Počkej, tady máme nějaký obchod nebo něco takovýho, tamhle na té mapě, jak je vidět. Ta Libra, to bude nějaký obchod asi. A tadyhle ještě... Co je tadyhle to? Mě zajímá. Co to je? Získat? Nové záznamy v databázi, to by se nám k něčemu mohlo hodit, ale. Jo, oni už utíkají konečně, tyjo. Jakmile jsme pozadu, tak začnou zdrhat, to jsou docela svině. No jo, no. A co, čekáte? OK, na cutscénu čekej, tak to jo. Yes, I've noticed that. Bloody Drood, I'll never finish it at this rate. Only Providence knows where those words are headed now. Well, I must get to work replacing them. Should you ever be in the mood for a tale or two, you can always find me where the ale is warm and tempers are hot. Ta-ta! What an odd man. That Mr. Fry was Charles Dickens. Knows everyone and everything in the city. If I were you, I would keep that connection in your back pocket. Kaylock's gang is nearby. They must not follow me back to my shop. We'll take care of it. Here. You might be able to use this. Oh god, I hope so. My carriage is nearby. Wow, to será bude hodit. My trail. I will meet you at the curio shop. Tak střelný zbraně, doufám, že máme aspoň dost nábojů teda. Když už. Co? Tak to chci. Proč střílíš? Wow. Počkej, co? Vyrazit, OK.
No, už je to máme omlácený, super. Počkej. Jo, takhle vyrazit, aha. Takhle můžeme omlátit úplně, cože? To je šílený. Takhle úplně sejmem tam. O, to je úplně obrácený ten kočár. Hej, to je ale úplně ústý, že můžeme... Cože? Tak to jsme ho hezky převrátili. Jo, jeden trošičku jinam. Počkej, tam to, nás to i naviguje takhle. Zrychlit, OK. Ale to je prostě úplně ústý, že můžeme takhle jezdit tadyhle prostě na tom kočáru, tyjo. To je fakt dobrý, tohle. Cože? Doporučená úroveň 2? Wow, pozor! Pozor! Jako... Snad v žádný hře jsem ještě neřídil povoz s koňma. Možná v nějaký jo, ale... Jo, možná v nějaký jo, ale to bylo už dávno, pokud jo. Evkem rychle zastřelit označené nepřátele, OK. To se bude určitě hodit. Zde můžeme předjíždět si v pohodě, rozjet to, bacha! Můžeme i vyrazit někoho jen tak z cesty, což je taky fajn. Že jsme se jich celkem v pohodě zbavili. Sice to máme trošku zničený, ten kočár, ale co, no. Trochu nám to tam plandá. Je to takový rozklepaný, trochu wow. Jo, počkej, když jsme v Anglii, já jsem si říkal, proč se jezdí do Portě směru pořád, my jsme v Anglii vlastně, no jo. Kromě toho, myslím, že jestli se doví, jestli se v té době nejezdilo i u nás. Jo, určitě, v té době se i u nás jezdilo nalevo. To jsem si jistý, 100%. Did you give them the slip? We gave them more than that. Who are all these people? Over the years, I have established a number of connections across the city. Splendid. We'll need focused aid. Focused aid? We take over Starrick's gangs, we cripple his control. You're not aiming high enough. Starrick has influence in every branch of society. We need to match him. I see what you're saying, Evie. We need the Rooks. You are not starting a gang called the Rooks. I believe I may have an idea of my own. We will need the police to turn a blind eye to activities. My ally in the force, Sergeant Abeline. I've heard he's a master of disguise. Next up, urchins. Urchins? Urchins. Children make for excellent spies. Clara O'Day. Smart as a whip, that one. Finally, you would be wise to remember that Starrick never acts alone. There are gang leaders in every borough. You'll meet them soon enough, no doubt. Rexford Gaylock. Known for his ability to vanish before your very eyes. Should we make him vanish for real? I suppose. One moment. A Templar target you might want to look into. Be cautious. It's rough out there. No, don't worry about me, Greeny. I can handle a few thugs. No, když myslíš, OK. Akce klubu dokončena. Oh. Odměny, tak dobře. Pokračuj, dorazte dřív než Evie, jo? To, tak to máme plnou synchronizaci. Wow. Jsem si tady strčil do mikráku, tentokrát jsem tím ale nepřerušil. Jako se mi to stalo minule a pak jsem to musel dodávat. Tam je úplně v tom videu totiž vidět. V prvním let's play, když se podíváte na místo, kde potom ke konci používám jenom mikrák z kamery, tak tam vidíte, že jsem nějak strčil do mikráku. A pak už ten zvuk není. Nevím, nějak to tam vypadlo asi ten zvuk. Bylo to divný. S tiskem tabulátoru se dostaneš na mapu Londýna. Dokončením aktivit dobývání vymaňte území z nadvlády Mizeru. Zabijte templářského zločinného hůdce a obsaďte tak obvod. Je podobný, jako to bylo i v nějakých dílech. Jakým to bylo? To bylo snad i ve dvojce, ne? Nebo ne? No možná i ve čtyřce. Teď nevím. Každopádně... Temž... Jo, jakože osvobodíme i řeku, jo, hustý. My máme taky asi druhou úroveň předpokládám. To jsou různý jakože úkoly. Napadnout rošťáka. Pevnost gengu. To bude těžší. Pevnost gengu bude asi těžší. Napadnout rošťáka. Hon na templáře. Zkusíme tohle, co je nejblíž třeba. Je to už označený takhle? Nebo dám enter? To asi, no asi na to kliknu prostě. Povede to tam? Jo, asi jo. A ona chodí s náma, to je dobrý. Takže jsme se půjčili. Bude se, jo, on se nebrání. Tak. A co kdyby nastoupila ona? A nastoupíš teda, nebo...
Co dělá ona? Přepnout, cože? Stiskem Escape otevřete hlavní menu a C-čkem můžete přepínat mezi Abby a Jacobem. Abby dává přednost nenápadnému přístupu, zatímco Jacob je víc konfrontační. Abby a Jacob sdílejí peníze, XP a odměny, ale mají odlišné vybavení a dovednosti. Let's go. Tak to je dobrý, co? A tak co teda ona ne... No tak ať si myslí, no. My pojedeme a ona... se za náma nějak záhadně dostane, možná někdy. Jsme nemuseli brát ani ten kočár, jo vlastně, nalevo, pozor na to. Dělej, schovaj se. Schovaj se, říkám. Jo, C-čkem. Co? On dal nás chtěl utečit a tady strážník. Tady strážník nám pomohl. Díky strážníku. A když ho okrádem teď, tak to nevadí, ne? No v pohodě. Ještě si tam vezmem, tyjo. A je to pohoda, no. Ok, ale jdeme sem, tak to vezmeme hoříškem. A Abby. Tak jde. Tam mě to svítí modře, ale ne, já myslím, že ona šla někam pro doháje prostě. Že to můžeme na ní, že na ní, asi nebudeme teda chodit zřejmě společně, ale ona, můžeme si to na ní kdykoliv přepnout a prostě hrát za kohokoliv z nich chceme. Tak to budeme tak nějak střídat asi. Teď když máme Jacoba, tak si necháme Jacoba a... Počkej, tačí prostě sejmout? To asi ne, co? Asi. Asi ne. Jo, ona je tady sama teď zádně, aha? Tak jo. OK. I don't see Mr. Abelheim. Well, we tried. I may know a thing or two about that splendid fellow you're talking about. What's this? God's sake! Are you trying to blow the gaff? What? Sergeant Abelheim, at your service. I presume you're the Fry twins Green mentioned. I was expecting you to be a policeman. I was expecting you to be discreet. Henry Green said that you could help us go unnoticed. This is how it will work. I will give you the names of criminal gang members. You will bring them back to me. Quietly. Oh, we'll be as quiet as an old lady. A very hairy, strange old lady that looks a lot like a policeman. Tak jo, zvláštní to člověk, hem. OK. Strašně nenápadný, no, teda. Vyvýšené místo, OK, tak jdem na vyvýšené místo. Jele, získali jsme jeden, počkej, získali jsme ten bod, tak to musíme, dovednosti. To si něco odemkneme, hele. To znamená, tady máme jasně Jacobovy dovednosti. Počkej, takže máme 5 těch bodů. Asi jo, to jo, teda. Ale úroveň 1 máme. Tam to jako doporučovali úroveň 2. No, to nevadí. Každopádně, za každý 1000 expů získáte nový dovednostní bod. OK, tak to si nakoupíme dost věcí asi. Boj. Co to je tady? Posílení zdraví 1, to by se hodilo, jo. Nezastavitelný. Prodlužte čas, než ztratíte svou sérii kombinací, to se taky může hodit, no. Zabiják 1, když vaše kombinace dosáhne hodnoty 10 příští... útok automaticky uvede cíl do stavu blízké smrti. To je dobrý. Otevírání zámku, získáte peníze, možná, že to bychom si mohli koupit, hej. To koupíme. To se bude totiž hodně hodit. A nevím, jestli teda to odemykání teda je jako společný, nebo jak to jako je. Možná to je společný a tyhle ty, jo, tohle je pouze Abby. Pouze Abby. A pouze on, ten Jacob. Asi jo. Ale jinak tyhle ty jsou společný, až ty koneční jsou tam zvlášť třeba. Co to je? Likvidace a okradení. No tak tohle je hodně dobrý, ale. Tak to je hodně dobrý, tak to musíme. To musíme. Protože to nám ušetří celkem dost čas. Tak to vezmeme, co tu máme ještě? Orlí pohled 2. Umožňuje vidět skrze zdi, no tak to je taky hodně dobrý. Strašně moc dobrých věcí, tyjo. Tím jsme dostali už druhý úrovně, asi s tím odemykáním i zároveň. Jo, a zároveň si můžeme odemykat další věci tady. Super. Sběrač odpadků. Více běžných surovin a pro výrobu najdete ze všech zdrojů. Ještě se podíváme, možná, že ten život. Posílení zdraví si koupíme. To bych tak viděl na to asi. A to nezastavitelný, počkej, můžeme další i.
A to jsem chtěl mít dva, to už vyžaduje dva ty body. Všechno to pak už vyžaduje dva body, koukám. Co máme třeba? Nenápadnost jedna. Orlí pohled 3. Váš orlí pohled zobrazí na mapce směr pohledu nepřátel. Tak to je taky, tyjo, hodně dobrý. Jsou hodně dobrý věci. Ale uvažuju, co si teďko jakože odemknout, ale tak možná... No, třeba tohle, to se bude hodit určitě. OK. Tak. A je tam spousta užitečných věcí. Tak, OK, vylezem nahoru. A co Evie? Ta nic? Asi nic, ta tam jen tak jako byla. A ta je někde v pozadí, prostě že hrajem za Jacoba a Evie tam někde hlídá v dále. Vstupujete na území mizerů, ano. Jsme tady. Výuka únosy. Když jste neodhaleni za nepřítelem, stiskem E jej můžete unést. Krátkým stiskem V a SD poblíž nepřátel zmenšíte svůj dosah odhalení. Co? Při stisku Shift bude pro nepřátele snaží vás odhalit. Jo, takhle. Jo, možná vím, asi, jo, jasně. Stiskem E můžete hodit unesenou oběť do uzavřeného kočáru. Jo, tak to je dobrý. Vezměte cíl jako rukojmího a odvezte ho na místo vysazení. Dovezete-li cíl živý, čekají vás ty nejlepší odměny. No tak to chci vidět, teda tohle. Tak skáčem do toho. Wow, wow, wow. Jak nenápadně. Že by ten, co tam ležel, že by šel použít? To se nejsem jistý, ale. Jít ven, nejít ven. Tak musíme nenápadně. Ten, co tady leží, ten nic asi. OK, poldá nic, v pohodě, v pohodě. Schováme se radši. A teď to budeme muset nějak vychytat, počkej, tamhle. Toho by to šlo vzít. Ne, tady jde další do háje, já už jsem chtěl vyjít, ale naštěstí jsem si všiml tohle co. Hej, tak toho by se mohli unést možná. Nebo ne? Co tam dělá? Co mu tam chce dělat? Jo, on jde pryč, dobrý, dobrý. A tenhle ten, a tady je jich moc kolem. Si pak říkám, že se někdo otočí, ale tak teďkon bude dobrá chvíle. Jo, teď by to šlo asi. Jestli se někdo neotočí. Ty krásu, on se jak otočil. Jo, jasně, máme jít tamhle pryč. OK, jdeme tam pryč. To je ale dobrý tohle, jo. Aha. Zadržet? Pohoda, pohoda. To je ale dobrý, tyjo, tohleto. Už jsme opustili jejich území a teď ho hlídáme a jsme nenápadní prostě, protože ještě zadržet a akorát si musíme dávat bacha, aby jako... No to doufám. Musíme ho vždycky přesvědčit, volat jako... Co to je tohle, co to je? Karavan. Ještě zadržet, no. Tadyhle do toho vám máme dát? Asi jo. Je to rychle. A co on tam jako... On tam jen tak čeká, no. Že jsme se... My jsme možná sundali poldu, co? Je to možný. Nevadí, ale v pohodě. Kam ho máme odvést vůbec? To nám nikdo neřekl, ale. Oh yeah. To nám nikdo neřekl, kam ho máme odvést. Rychle, strnem to tady. Oh yeah, yeah. Možná bychom mohli zrychlit. Podíváme se na... Počkej, oni chtějí střelit? Pohodě, pohodě, oni nevěděj. Vám, že nás nikdo nechce nahánět tady. Já se podívám. Kam ho máme odvést, jako? Chyba v Velixu, co? To ještě nemáme splnění, ale ani jedno. Tak já uvažuju, kam ho teďkon zavést, jako že máme. Tady to nevidím totiž nikde. Tohle, počkej, co je tohle? Zběratelský předmět nějaký? Tak to pak nevím. Co tohle? Ta nula, ne? To asi ne. Zkusíme dát escape, jestli tady nenepíšou úkol. Aha, tak asi ne. Jo, tady máme přepnu na Evie. To je dobrý, tyjo. Ale každopádně... Já teď uvažuju. Protože fakt nevím, kam s tím mám zajet. Zrychlit, OK. Protože my ho máme jakože unést. Tak možná se jim máme prostě ztratit, no. A tak to je docela problém teďkon, protože oni po nás jdou. Jo, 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 už... Jo, tak asi jsme to jakože...
Máme zlikvidovat všechny. Co? Do nestabilní datové oblasti? Jaký nestabilní datové oblasti, co to je? Tak ty jsme hezky vyrazili teda. V pohodě, už... A zase nás viděli, oni nás tak jdem do tajné uličky tady. Tak, to by mohlo být dobrý. No tady už je to trochu větší ulice. Ale vždycky nás vidějí tady. Doporučená úroveň 6, kam jsme se to dostali, tyjo. To není dobrý. Co to? To je parní povoz, parní povoz. To měl parní stroj, ale vezli to koně, tak možná to něco jakože zpracovávalo, ale ne, nebylo to jakože ta pára by to poháněla. Jako tu jízdu. Tak jo, zastavíme. A tak co ale teďko teda? Nám to neřeklo. Hej, tak já fakt nevím teďko, no nic. Já se podívám teda... Já myslím, že jsme to udělali dobře, ne? Tak jako... Tak jedem tam znova. Schválně. Je tam vevnitř, ne? Jo, je tam pořád. Počkej, tady je to... Neříkej mi, že jsme to měli naložit do jiného kočáru hlavně. Tamhle ten si nějak dovoluje. Radši pryč. Dobrý, dobrý. No, oni jsou tady všude. Možná máme vybrat jiný povoz. Nějaký z těch zelených. Možná jo no, a tenhle ten z nějakého důvodu zádního je k tomu nevhodný. Co budeme dělat na mapu? Kde bude nějaký zelený povoz? Tak tady je to šílený, zaprvé je tu velký provoz. Nevidím tu. Teda nevidím tu, vidím tu, ale je tady moc... Taká doprava tady, tyjo, šílená. Bezohledné ničení. No jo no, jako říct kočár je přece trošku něco jinýho, bacha lidi. Musíte dávat bacha, když tu jedem, protože to, ta, to je hned jasný. Počítáme zelený nějaký místo. Jo, možná tam ho máme dovést. Či tak tam nenápadně pojedem. Nenápadně, rychle nenápadně. Ne, to je nějaká random, nějaký random event, jak pomoct možná. Já nevím. Zkusíme tam mít. Bylo to plán, byl to dobrý plán? O, událo z davu, dobrý, v pohodě. Sice on to asi už nedal, ale to nevadí, to je delta, jo. Tak co? Zkusíme ho vyndat. Unést. A teďkon zkusíme, počkat, já zkusím, počkej, omráčit, podržet. Přenést. Skrýt tělo. Možná. Nebo zjistíme, že to bylo úplně blbě. To možná bylo úplně blbě. Vzhledem k tomu, že nás to nikam nevede. A tak jenom jsme omráčili, nic víčeho, takže to je v pohodě. Si aspoň myslím. A tenhle ten tomu nevadí, že s tím jezdíme, s tím jeho kočárem? No co ne, proj, radši nic neříká. Počkej, tak dobře, tak jdeme sem. Ještě jednou. Tak jeď, na co čekáš, zrychli. Ty úplně rychle. Úplně blázníme s tím, tyjo. Do zatáčky tady prostě úplně rychle, tyjo. Tady nějaký průchod nebo něco takovýho? Tam to není průchod asi. Tak otočka. A trochu jsme to srazili, ale co? Doveďte, počkej, najděte Homer Dalton. Jo, to jsme měli zjít určitýho člověka, ne random, no tak to je dobrý no. To je dobrý vědět docela. Tak to nám trošičku zkomplikovává, já nevím, já jsem to nějak jako nepostřel. Takže jsem unesl úplně nějakýho jiného člověka, než jsem měl. No tak jsme si to aspoň vyzkoušeli a dokonce jsme si vyzkoušeli tamhle jízdu. Nevadí, ok, dobře, takže tím pádem se budeme muset orlým pohledem trošku jako tam podívat víc.
Jo, už máme ten cíl. Identifikovat Gčkem. Aha. Wow, výhoda bonusové. Výhoda dokončení této výzvy vám přinese bonusové peníze a XP strategie. Doveďte cíl naspět živý. Aha. Tak to bude problém. Toho máme unést. Počkat, přiblížíte se zadu, tak to bude muset nějak vymyslet tohle. Nevím, jestli když bychom se teď pustili, počkat, zkusíme slíst trošku. Vstupujete na území mizeru, víme, no. Tak rychle. Dělej. No, Ečko. Tak, dobrý. Tak, teďkon jsme... Rychle, jdeme, ale ne zase až moc rychle. Jo, sem ho dáme, jasný, pohoda. Tak už konečně to dáme dobře. Tak, dáme ho tam. Super, a on se snad nebude bránit. Neřvi! Tam řve. Kolik to tady je těch chuť? No, teď jsem si tady hezky zatarasil cestu předtím. Super. Nevadí. Hlavně nenápadně a bude to v pohodě. Možná. Jenom možná. Ale naštěstí nás to dokonce vede. To je nějaká hospoda, nebo nevím, co tam značí ta flaška. Tam pak zajdem. Každopádně. Pozor. V těch ulicích. Ale je to stejně zajímavý tady prostě v Assassin's Creed, tady jezdí tím povozem. Jste zvyklí tak maximálně GTAčko. Zde tady jezdím jak prase. To vyjde na stejno. takže jsme to asi splnili. Rádi ho uvidíme za mřížemi. Jo, takhle. Jsme to zvládli. Tak to je dobrý. Další odměna, revolver. My máme vlastně revolver už. Jsme ho ani nepoužil vlastně znát, nebo jo? Myslím, že ne. Výuka, společníci a loajalita. Hledejte společníky napříč Londýnem a pomáhajte jim. Pomoc společníkům zvyšuje jejich loajalitu vůči běžím. Díky mu řekla jakože ne, ale on si to stejně udělá podle sebe. Loajalita odemyká unikátní a cenné předměty. Tak jo. Jednu z toho jsme dokončili. Tak to je fajn. Teď uděláme třeba tohle. My musíme udělat prostě tyhle ty čtyři, aby celý tohle území bylo osvobozený. To a tím pádem bude vlastně jakoby už první z těch území. Počkat. Ale to je jedno, jak to nakliknu, to už nějak zhruba jenom. To nemusím zase úplně přesně nakliknout. Jak je to daleko? To je kousíček, tak to je dobrý. Tak to tam rovnou můžeme zaběhnout. Vyvolí je tady ale celkem hodně, musím říct teda. Musíme se skrýt trošku, to jde. Celkem to je hodně nebezpečný teda, musím říct. Takže tady trošku oběhnem, protože musíme fakt chodit střechama, nevím, jestli tam nebudou nějaký hlídače nebo tak. Tak ale rychle vyběhneme tady nahoru, protože ať nás tady nevidějí v ulicích, to opravdu tady není bezpečný. Zvlášť teda v těchto těch ulicích, které jsou neosvobozený, nebo které jsou tadyhle prostě zabraný těmhle s těma. Zkusíme to nějak obejít, jestli to půjde, ale tomto zrovna nevím, jestli se tam nějak bude moct dostat přes budovy, ale zkusíme to. Možná přes ten most by to, jo, přes ten most by to mohlo jít. Zkusíme to. To je dobrý, jak jsou tady už i koleje, že tady je přece trošku už moderní doba, ale není to zase úplně nová doba zase. Myslím, jestli tady i random někdy jede vlak. Ale typnul bych, že spíš ne. Že to by museli udělat, že buď, i když to by nebylo těžký udělat, aby ho srazili, to by tam klidně mohli dát, no. Ale spíš to tady nebude, to bude asi spíš tak v nějakých cutscenách, misích a tak. Jakože jedoucí vlak třeba. Tak. Na území mizeru, ano, jsme tady. Doufám, že tady je nějaký tajný střešní okno. Teď je tady zrovna náhodou nějak jako otevřený. Najít. Počkej, tak zkusíme, my už můžeme skrz to, takže tady už jsme ho našli. Identifikovat, OK. Tady nějaký týpek. Harold Drake. Výhoda dokončení této výzvy vám přinese bonusové peníze a XP. Strategie zabijte cíl bednou s dynamitem. What? Označit to.
Počkej, tak to je, doufám, že jde prostřelit. Prostřelíme sklo, nebo ne? Asi ne, co? Tak asi ne. Tak asi ne, no, dobrý. Takže jsme hrozně nenápadní. Tak to uděláme jednoduše, no. Velmi jednoduše, strašně, no. To tady nemůžu mít nějaký otevřený okno. Tam fakt nemají otevřený okno, jo. Počkej, a tady už... Jo, to je truhla, ale vlastně, kde je dynamit? Dynamit. Jo, oni vůbec netušej. Dynamit je tohle, ne? Dva je, tak ho sejmem prostě. Tak dobře, tak to nebude jako tou taktikou, ale tak to nevadí. Jo, oni vůbec netušej. To kdo vymyslel? Oni fakt netušej. A jako vážně. Počkej, to tak asi mohlo bejt, tyjo. To je tak jako těžký to zjistit, no. Tak co? To normálně si jmen prostě. A ale... Kde je ten dynamit teda? Ještě opravdu jednou. Bude vadit, když ho si jmen rovnou? Třeba to nebude vadit. Pohoda. Unikněte z oblasti. No, tak jsme to nesplnili jakože úplně, jak jakože si tam tak mysleli, ale nevadí. Tak, zdrej. Rychle. Musíme do anonymity. Anonymní režim, rychle. No a pohoda. Tak tohle jsme taky. Teď jsme nesplnili bohužel tu... jakože výzvu, ale tak nevadí, já jsem ani nevěděl přesně, kde to jako je. Tak jo. Takže se nám osvobodilo další území. Na templáři dokončeno. Oh. Tak super, tak tady už víme co jak, takže to je dobrý. Počkej, to... Proč se nám to, neodčervenilo? Jo, ono to bylo jak, jenom nějaký divný. Tak jo, tak v dalším díle začínáme tím asi, že budeme osvobozovat tadyhle tu pevnost a tadyhle potom máme další zase ten, to dopadnout do rošťák. Uvidíme, co uděláme dřív. To se pak nějak uvidí. Každopádně pro tenhle let's play se s vámi už rozloučím. Můžete očekávat, nevím, jak často budou let's play z této hry, ale jako vzhledem k tomu, že mi to baví, tak jsem tak nějak prostě. Je to různě, já nemám žádný jako upload list nebo něco takového, takže prostě různě podle nálady a tak, ale budu to nějak střídat s těma ostatníma sériema, protože opravdu mě tady ta hra hodně baví a podle komentářů a lajků na videích a sledování této série. Tak vás to taky baví, takže to jsem velmi rád a určitě se můžete těšit na další díly. Pokud se vám tohleto video líbilo, odnajte video lajkem, pokud chcete být informovaný o dalších videích z kanálu Kinky, prostě tady nezapomeňte dát odběr nebo subscribe, dole v popisku videa, když tak najdete všechno důležité, jako je facebooková stránka, webová stránka a další informace celkově prostě o všem možném, co jsem, na čím jsem nahrával třeba tohle video a tak dále. Já se vás budu každopádně těšit u dalších videí a čau. Stranu, ne. Řekni mi, proč? Jak je možný něco takového? Proč vždycky u Assassin's Creed?